Prostě jen zestárneš a zemřeš sám. Díky za varování. Howarde, kam to jdeš? Odcházím domů žít tam svůj směšný a ubohý život. Ale na jedno jsem vždycky věřil, že nás Pán Bůh udělal všechny stejné. Jeden je bílý a druhý černý, jeden je krásný, anebo poďobaný od neštory. Ale všem je nám zima, když venku mrzne. A všichni se potíme, když praží slunce. A všichni musíme dýchat, abychom se neudusili. A všechny nás nakonec odvezou. Ale pro tohle nesmíme jeden z druhého dělat otroka. Pro tohle každý musí mít stejnou příležitost žít plný život. Nikdo si nikdy nesmí myslet, že je něco víc nebo lepšího než ten druhý. 24-ročný muž, ktorý sa pozeral z okna vlaku, zrazu zakričal: Oci, pozri, stromy idú za nami. Otec sa usmial. Nedaleko sedel mladý pár, ktorý sa s ľútosťou pozeral na detinské správanie 24-ročného mladíka. Oci, pozri, mraky idú tiež za nami. Dvojica neodolala a povedala starému mužovi: Prečo nezoberiete svojho syna k lekárovi? Otec sa usmial a povedal: Práve odchádzame z nemocnice. Môj syn bol slepý od narodenia, dnes konečne prvýkrát vidí. Každý človek na tejto planéte má svoj príbeh. Nesúďte ľudí, kým ich naozaj nepoznáte. A tu pares, baile.